No a to, na co si díváte, je na konci naučné stezky. Jedna vyhlídka, kam jsme vylezli. Pokochejte. Jako já jsem se koukala ráno na předpověď a je tam velký jeho celý den má pršet, jako teďka má mělo být třeba do 12 trošku, že pak má zase pršet.
jeden den. Thank you.